Ahoj, já vás zdravím, tady Petr, vítám vás u dalšího videa z GTA 5 online a dneska opět, stejně tak jako je naším dobrým zvykem, budeme hrozně moc utrácet, hrozně moc tunit, upravovat a vylepšovat, protože v GTAčku byl nedávno strašně veliký update, který se jmenuje War Arena a ve kterém máme nový auta, nový tunění těch aut, tady máme náš novej custom nějaký workspace nebo shop, ve kterém můžeme upravovat ty auta. Minule jsme si upravovali tady toho malinkýho Mazdíka, vy jste mi psali, abych zkusil ještě nějaký ty další úpravy, takže na to se dneska vrhneme a zkusíme třeba tady to auto hned tak na začátku úplně v nějakým jiném stylu, protože si myslím, že to není potřeba okecat. A pokud se vám tady to video bude líbit, pokud byste chtěli tunit i další auta, tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád a čím víc lajků, tím dřív bude další GTAčko, nemám problémy vydat klidně častěji, než takhle relativně přibližně jednou za týden, takže určitě dejte vědět a upgrade Arena War a teď tady můžeme dát Nightmare, anebo Future, anebo Apocalypse. A já bych dal teda teďka to Future, to jste tam hodně chtěli, i když se mi teda moc nelíbí, a nebo můžeme dát to Nightmare. Future se mi tady u toho zrovna moc nelíbí, teda Apocalypse nebudem dát, tak půjdeme postupně, uděláme Future teďkon. Uděláme Future, anebo dáme Nightmare, ne dáme Nightmare, ne dáme Nightmare. No, tak pojď, oh yes baby. No, ty modrý kola jsou hustý, ale ty modrý kola jsou mega dobrý. Tak jo, 35 000, šup, boost, sun boost, jasně, pohoda, jazz, všechno berem. Bumpers, jasně, tady ten, jasně, front bumper, jasně, tady všechno. Někdo mi tam psal, že se mu líbí, jak utrácím, tak lidi, ono mě to je fakt reálně jako úplně jedno. Ty já nevím, jestli se mi líbí tady ty decoration, mně se to nelíbí, já je tam dát, tady na to nebudu, mně se tady na tom nelíbí, mně se líbily tam na tom, tyjo, na tohle je ale dobrý. Tohle je dobrý, to tam dám, ale tam ty dlouhý bodce ty tam nebudu dávat. 55 000 šup. Teďka se tady budeme mít heavy armor, to je jenom armor, tak jo, dáme heavy armor, to potřebujeme určitě. Roll cage potřebujeme 100%. Jsou takový jako základy, který 100% musíme mít. Teď tady máme ještě motor samozřejmě. Šup, level 4, to je jasný, engine block jasně. Ou, tak ten je top. Nejsem si úplně jistý, jestli jsem zvolil ten správný tady ten. Ale asi ho nechám, když jsem ho tam dal. Ale možná ne, možná to ještě upravím tady na ten, protože tam ten se mi přišel takový moc jako vystrčený. Jasně, tohle můžeme dát, to je v pohodě hood. Klidně necháme takovouhle, tady si myslím, že není potřeba nic řešit, tak pojď livery. Tak ukaž. Upřímně si nejsem vůbec jistý, jestli se mi vůbec nějaký líbí teda. A jestli nedám, nevím, možná dám tady to Stronzo. Jako 43, no tady to, nebo dáme to nejdražší. Jako upřímně se mi to asi tolik nelíbí, jo, ale... OK, dáme tady Yukon, jako nevidím v tom ultimátně jako nějaký velký rozdíl, tady to máme v pohodě. Name. To musíme vymyslet ještě. Plate, to nebudeme řešit. Respray a teď ukaž. Primary color. Když dáme tady metals. Jasně, jak to udělá jenom tohle. To mi přijde jako zbytečný vůbec tady na tom jako dělat. Že to vůbec, i když bio, mohli bychom tam dát nějakou třeba tu zelenou, bychom to mohli dát počkat. Ona ani ta modrá na tom nevypadá tak špatně. Když už to má být takhle jako brutálně barevný. A ještě zkusíme tu zelenou nebo žlutou. Tady ta zelená mi na tom přijde v pohodě. Protože je hodně, hodně podobná jako tady to, možná bych nechal tu zelenou tady tu. A ještě se podívám rychle. Ta žlutá taky není blbá, jako když už to má být barevný, tak ať to je barevný pořádně, tak dáme žlutou. Turbo, jasně. Shoot, vertical jump, dáme úplně to nejdražší, jump upgrade. Pojď, kola, wheel type. Já ty zadní nemůžu vůbec tunit. Ty zadní jsou z té modrý, takže ty tunit vůbec nebudem jako. A dáme tady jenom, dáme tady enchantments a dáme to neprůstřelný. To bude úplně v pohodě. Tak, wheelie bar, aha, no dáme to tam, viď. Se můžeme rozjíždět rychle windows, limo, ok. Weapons, tak. No, tak to je jasný tohle. Ty krása, tady utratíme hrozně ale peněz. Tady ty můžou být bezbarví, anebo tady ty moto, tak ty musíme dát za těch 325, to si připlatím. To je vlastně všechno. A... Exit vehicle. Čo, tak si můžeme prohlídnout teďkon. No. Nevypadá úplně blbě, ne? Ty krása, šel bych si s nima zahrát možná. A nebo možná ještě potuníme jedno. Nebo možná potuníme ještě jedno. Ukaž to. Arena. Tak. A chci potunit tu motorku ještě. Wow. Wow. Ne. Jdem si zahrát teďkon. Jdem si zahrát. This is Arena War Carnage. Oh yes. Oh yes. I'm Al Jerome. And I'm Jock Cranley, taking some time off from acting and campaigning.
You know, Al, traveling to a lot of cities in this country, all you see is carnage. You certainly do. And in here, it's last man standing, or should I say man or woman? Last yes. man standing, lidi. Teď si dáme trošku jiný typ té hry v té aréně, protože to kradení těch vlajek mi přišlo takový trošku trapný, takže dneska si dáme Carnage, což v podstatě znamená v překladu, nebo tady ta hra se hraje tak, že kdo poslední přežije, ten vyhrál. Je to mega jednoduchý, není to nic složitýho a já jsem ready to play. Já hrozně prohraju, já podle chcípnu jako první. Ale to nevadí, to nevadí. To vystříháme všechno, to bude všechno v pohodě. Here we go. Drop a mine. Hala, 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 hala. Co? Ty krása, to byla mina, kámo, nějaká. Já dropuju ty miny, jasně, tady bych jí mohl dát. Vedle, co? Já je na ně nalákám, pojď za mnou, pojď. Ale já budu trošku opatrný teďkon. Zkusíme nalákat na miny. Uvidíme, co se povede. Dobrý, čekám. Oho, nějaký brutální tank za mnou jede. Tak pojď. To si děláš srandu, to bylo nějaký to MPčko. Wow. Tak tohle bylo hodně hustý. Ne, tam nechci. Tam já vůbec nechci. Sem já vůbec nechci. Ne, nech mě být. Kámo, to mě hrozně vyndává tady ten týpek. To si děláš srandu. Hej, podívej to, co mě dělá. No tak to jsem mrtvej. Jsem úplně mrtvej, kámo. No tady je mina nějaká. Já tu vůbec nechci. No tak to umřu. Musím rychle utíct. Ten po mě jenom jde. Ten mě chce strašně zabít, tenhle magor. Tak lidi, jsem mrtvej. Jakože jsem down. No. Ten mě strašně rozsekal, úplně brutálně. Spin. 4000 dolarů, jo. Ty mi jsou fakt k něčemu teda. Fakt super, dík, jo. Povedená hra. No, dobrý, neumřel jsem první, to je jako v pohodě. A viděl jsem 4000 dolarů, což je jako ultra skvělý. A můžu si tady zatím jako dát pití, jo, nějaký nebo jak. Nemůžu, jo. Mám u sebe 4000, baby. Dáš mi něco? No. Dáš, nazdar. Dej mi šáň, jo. No jo, tohle. Když už nic, tak... Co? To je všechno. A oni hrajou, jo, ještě. Támhle ten týpek podle mě vyhraje, ten je fakt dobrý. Si musím taky udělat takovýhleho tanka, brutálního. Tedy musíme si udělat čtvrtej. Tak to není tak hrozný, to jsem vydržel docela dlouho. Mám i rank 2. Dokonce jsem si viděl i na šampaňský, všechno je v pohodě, všechno je odčiněno. Je to v klidu. Ten byl hustej, tenhle týpek. No, tak tady to auto se zase tak moc neosvědčilo. Je teda pravda, že já s ním asi neumím úplně perfektně hrát, respektive je teda pravda, že s ním neumím hrát absolutně vůbec, protože ty miny jsem tam pokládal úplně jak nějaký retard, hlavně jsem je neuměl odpálit, sorry. Tady to auto jsem ještě neskoušel, to bych rozhodně chtěl ještě vyzkoušet, ale hlavně bych chtěl dneska potunit ještě nějaký to auto, aspoň jedno ještě potunit. A do příštího dílu bych chtěl udělat to, že koupíme nějaký, nebo poraďte mi, který to auto, nebo třeba tady ten Scarab musí být podle mě fakt hustej za 3 miliony, nebo tady ta cisterna úplně brutální, ty musí být fakt super, takže mi poraďte, který to auto je do té areny nejlepší, já udělám, vytuním, potuním absolutně do maxima a pak si zkusíme něco zahrát a uvidíme, jak to půjde. A dneska bych je chtěl ještě potunit nějaký další auto. Asi pravděpodobně bych chtěl potunit tu motorku. Tam je jako přijde absolutně topová. Takže si ji tady dáme pěkně do Arena Workshop. Pojď. A je to tady. Tak, a teď už si na ní jenom počkáme. A zkusíme ji vytunit pořádně. Se tady přece někde musí objevit, ne? 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Teď už se tady někde musí objevit, podle mě. 3, 2, 1, teď. Tak kde je sakra? Kde je sakra moje motorka? Já ji chci už. Dejte mi moji motorku. Tak kde je moje motorka? Já už ji chci. Tady se určitě objeví. A nebo tady. Že by se objevila tady. Nebo tady. Možná se objeví tady. Já chci svoji motorku. Kde je moje motorka? Jak dlouho budu čekat na svoji motorku ještě? Sakra, kde je moje motorka? Já ji chci. Já už chci tunit. Dejte mi moji motorku. Ty myslím, že moje motorka se objeví přesně tady. Nebo tamhle. Přesně tamhle, dobře, tady se objeví. OK, OK, OK. Jako už takhle v základu vypadá mega pěkně. Ale až ji modifiku, tak bude vypadat absolutně to pézně. A dáme tady, tady ten styl. Future Shock Dead Bike. Tohle to je hrozný. A
tohle to už jsme měli, dáme tady to, to jsme ještě neskoušeli. Tady ten styl, takže si pěkně potuníme tady ten styl a už takhle vypadá ta motorka hustě. Tak, pojďme zase, 35, zase můžete dolů do komentářů napsat, za kolik jsem potunil ty jednotlivé věci, nebo kolik mi vlastně celkově stály, protože si myslím, že to je dost zajímavý. Body spikes, co jsou body spikes, co jsou tady ty, non. Blades, spinning blades, se mi taky nelíbí, taky je tam nechci, armor painting, kažto, no tak pojď, tak to dáme tohle, shield heavy armor, nebo dáme i ty blades, dáme tam úplně všechno, co je, spikes tam dáme 27, pojď, zbláznil jsem se asi, engine, šup, nejdražší, sirény neřeším, světla, headlights, dáme zase black, oh yes, livery, tak pojď, ty tohle nevypadá vůbec blbě, ale to se mi fakt líbí, tohle je fakt hustý, mimochodem, tohle dám. A stojí to jenom 60 tisíc. Name, taky nevím. Respray. Ne. Dáme nějak. Livery máme. Transmission, pojď. Turbo, pojď. Vertical jump, 320 tisíc. To si děláš stranu. Weapons, tak. Ohoho, to je krásný. To máme jenom tady ty weapons. To nemá nic jiného, jenom tady ty weapons, jo. To je jako všechno, jo. Tak počkej, ještě to resprayne. Wow. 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 Já chci zlatou. Já chci zlatou tu motorku, lidi, nezlobte se na mě. Pure gold? Nebo brushed gold? Ty kráso. A nemůžeme dát frost white? Ne, dáme tu zlatou. A nebo dáme černou? Já nevím. Ne, lidi, necháme tady tu zlatou. Protože ta zlatá vypadá fakt hustě. Mimochodem tady to vypadá, jak kdyby to bylo z Ironmanovo hrudníku. Ale já si myslím, že to máme teda hotový tím pádem. To je teda jakože hustá motorka, ty kráso. Já nevím, jestli ji nemám hned jít vyzkoušet. Ale zase ona nemá žádný jiný jako zabijácký zbraně, jenom tu základní, což se mi zase tak moc jako nelíbí. Jdem si ji prohlídnout. Jdem si ještě takhle rychle prohlídnout, jak vypadá. Nemůžu říct, že by vypadala úplně jako skvěle. Je to dost divná motorka, ale co si budem, tady všechny ty věci vypadají dost divně. A v příštím díle chci teda rozhodně vyzkoušet nějakou co nejzabijáčtější verzi jakéhokoliv auta, čehokoliv, poraďte mi, rozhodně mi poraďte do komentářů, co mám udělat příště, co mám koupit a s čím mám zahrát a chci vidět nějakou největší zabijárnu, ale už tady máme tři takové základní verze, tady máme takovou tu apokalyptickou, tady máme takovou tu brutálně barevnou a tady máme takovou tu futuristickou divno a tady máme klasiku, normální jedinečnou klasiku, ale tohle je jako hodně divný, jako tohle je až skoro bych řekl hnusný, nevím. Možná změním tu barvu ještě rychle teda. No. Nevím, jestli se mi líbí tady ta motorka. Jo, pozor, já to můžu takhle, ty kráso, no tohle to už vypadá mnohem líp. Já bych ji udělal černou, lidi. Já bych ji fakt udělal černou, mě ty černý přijdou fakt jako nejlepší. Ukaž primary, ještě dáme metallic. A taky dáme black, to vypadá úplně jako, nebo carbon black. A nebo dáme takhle bílo-černou, že jo, to vypadá topově takhle. Takhle mi přijde mnohem lepší ta motorka, prostě je taková výraznější, tam ta zlatá byla taková hodně divná, takhle mi to přijde fakt jako docela dobrý, musím říct, takhle mi to přijde dobrý. S vámi dejte vidět dolů do komentářů, jak se vám líbí tady ty upgradey, určitě je hodnoťte od jedničky do desítky stejně jako minule, z čehož jednička je nejhorší, desítka je nejlepší. Dejte mi vidět, jak se vám líbí tady ta motorka, jak se vám líbí to auto, který jsem tu měl předtím. Napište mi rozhodně, co mám dělat příště, co mám pořídit za tu káru nebo tak, mějte se fajn a uvidíme se u nějakého dalšího dílu z GTA 5 online. Čus.